Tak prosím, když se podíváš, tak to je ono? To je ta ocilka. Juj, viděli jste to? Jo, jiskra. Vítaj tu jiskry, tak prskávka s ním půl na sebe stále před barák. No dobrý to. Čau lidi, zdraví vás znám dnešního videa a v dnešním videu teďko normálně jsem si s ním dal telefon z obalu. Nebo obal z telefonu, jedno z toho prostě jsou oddělení. A normálně to mně přijde, že ten telefon je strašně malý. Není to co jde dneska, jdu si pro balíček a dneska byl takový unboxing. Jdu si pro balíček na takové tajné místo a proto to takhle obcházím, abych vám to i natočil. Za chvilku vám hodím takový střih, kde ten balíček budu mít, že jak jdu zpátky. A potom budete mít i takový střih, jak ho otvírám, prostě co v něm je. Je tu jeden balíček, ale bude obsahovat tři věci. Tak jsem opravdu zvědavý, kdo neví o co jde, tak dává se na Instagram. Že jsem objednal, jsou tam tři věci a kdo se na můj Instagram nedívá, tak stejně se nedívají na můj Facebook. Což fakt lituju, ale uvidíte to teda, až to budu otvírat, tak se nechte překvapit. Za chvíli už tam budu. Tu. Udusaná hlína. Já doufám, že mi ty peníze rozmění. Že jako nebudu mít nic proti tomu, že jako ty žebráku, kolik mi tu nosíš peněz. Bo mám u sebe 2000, takže a stojí to hodně, hodně méně. Tak snad nebudu mít něco moc proti a třeba mi to rozmění. I když tam píšou, že jako peníze by se měly nosit přesně, tak uvidíme. Takže lidi, jo, nádhera, mám to konečně, jsem to šťastný. Všechno probělo v pohodě, docela sympatický chlap, jsem říkal, že ani nevím, že jako to by to mělo přijít tak rychle. Přišlo to fakt rychle, objednal jsem to a hned to tu bylo. Takže jo, v pohodě, se úplně těším domů, jak to rozbalím, tak ještě spěchám. A jako jo, jsem vysmatý. Se úplně těším domů, rychle to tam nastavím všechno. Tak jdeme balíček otevřít, fakt jsem na to zvědavý. Těším se na to už jakou dobu. Tak. Když se o to teď tak podíváte, tak nic moc to neuvidíte, jenom v tom uvidíte takovou vatu, teda vatu, bublinkovou blbost. A to je to, takovou bublinkovou balku prostě a uvidíte, a to vidíte vlastně ty moje věci, co přišly. Takže první věc, přišel náramek. Tohle je takový vojenský náramek, ten si dáte přes vlastně dáte si ho na ruku a máte v tom škrtátko nějaké a tak křesadlo a budete křesat a z toho vám poletí oheň. Já se na to podívám. No hodně, hodně, no to je věc. Tak, tady můžete vidět, je to ještě k tomu parašuty, je to z provázku, je to parašutistické lano, vlastně kdyby se něco dělo nebo prostě cokoliv, tak s tím můžete něco uvázat nebo tak, ale jako to rozvazovat nebudu, ani mě to nenapadne, protože já opravdu odmítám to potom svazovat zpátky. Takže zkusíme to, já si to jenom tady takhle z ruku. Počkejte, si to musím zapnout, chci to široké jak blázen. Bo muset dorůst, nebo nemusí z toho usnout ruka, nebo já nevím. Dařitě, moment. Tak. Nezapnu tu snad, tak jo, jo, běž tam, zález do té díry. Jo, je to tam. Takže takhle nějak to vypadá, jsem si to asi vzal trošku větší. A jinak v pohodě to je dobré, jako to možná si klidně aj tady, nebo prostě jedno je to na ramek, je to na ruku, nebo je předloktí, takže jako aby tomu já to možná si tady prostě kdekoliv jinde. A vypadá to docela v pohodě, je to pevné, ale já jsem zavěl na to křesadlo, jo. Pak za boha nevím ani jak to... Jakože funguje. Jako takhle. To celkové jako takové křesadlo. S tímto, když prostě budu do toho něco robit, tak z toho budou lítat jiskry, jsem přišel na to. Jako ještě se na to podívám více doma, teda doma. Podívám se do návodu. Počkej, hodili jsem návod aspoň ti žebráci. Nehodili. Obsahuje 3,4 metru lana křesadlová ocilku pro rozdělávání ohně. Mi řekni, kde je ta ocilka. Jakože... Za kde pomůže, říte? O to já budu šmirglovat, tak tež ne? Jsem debil. Jakože já ti fakt nevím. Počkej. A je pišťalka, to je dobrý.
Hustý. Nesměle se ta ocílka. To bude asi ono, jo, to je ono. No dobře, já jsem v kuchyni a můžu zapalit kuchyň třeba. Je to ono, no já jsem si to podrapal do řitě, ale... Fuj, smrdí to. Tak prosím, když si podíváš, tak to je ono? To je ta ocílka. Juj, viděli jste to? Jo, jiskra, jiskra. Jiskry. Vítaj tu jiskry, to je jak prskavka s ním půl na sebe stále před barák. No dobrý to. O? Au, palí to. A jo, jiskří to hustý. Dobrý. Tak to je drsná věc nahodou. Tak, jo, s tím si budu hrát ve škole. No to určitě, mi ve škole zabavila učitelka. Mi zabavila ten nůž z karabinu, jak jsem měl. Tak mi mě fakt zabavila. Počkej, já jsem zpátky. Tu učičku a můžeme pokračovat. Už na kuku, tak do tebe dní nepadně. Takže, tady máme tebe dní další věc. Jo, přišla. O, dívej na to, to je drsné, že? Propiska. Propiska z krvi. Pochopíš to? To je dobré, ne? A píše. A píše červeně. Takže vlastně... Píšu vlastně jakoby krvi. To je dobrý. Ale fakt to vypadá přímo jak tak, ta někší stříkačka. To mi připomíná včetejší odběry krve. A to je fajn, dívej. A mě přišly dvě. Kde je ta doma? Tady je ta doma. A to je druhá. To je drsné nahodou. To jo. Toto je řídká krev. A toto je hustá krev. Já mám radost toho, to je drsné. Aha, si říkám, že to mě vycvakalo, musím takhle zmačknout, to můžu přímo. Cvak, cvak. To je drsné, jdi. Píš, takže jako v pohodě píše to fajně. A je dobře, se to jakože drží. Jsem si říkal, že jako bych měl mít nějaký penál nebo něco. Když jsem si to objednal, že mi to křupne, tak na základě toho jsem si objednal i penál. Vím, že ten mi ještě nepřišel. Ano, napatřím takovým těm stylům lidí, co nenosí, co odmítají nosit pouzdra, ale tak teď se mi to hodí. A poslední věc, to už fakt nic není. Tu jsou ty bublinky na praskání, což si užiju po videu. A dívejte, to je drsné, to je krásné. O! Náhrdelník mi přišel z Anonymous. A tak, tenže je krásný. Počkej. Jo, díky Vojto. O, dívej na to. Tak ten je takový velký. To můžu si tak na palce, jakože mám masku na palec. To je drsné, můžu jít tak jako prák. Vypadá to. A vlastně je to něco jako hodně tlusté materiál. Materiálově je to jakože hodně pevné vykrajovatko. A i přesto se můžu dívat. Tu jsou díry na oči. Škoda, že mám barbínu nebo něco a řeknu se kde. Těm anonymu z barbínu. A vlastně jak si to připnu, tak to bude ještě lepší. Tak. Hodně lidí se mi diví, jak to, že já si umím zapnout řetízek, i když to má také malé, jako... To vypadá dobře, ale... Kdyby někdo neviděl, kdo to je, tak to je úplně drsné. Tak z toho mám fakt radost, jakože. Takže, řetízek mám. Dvě úplně super šupr propisky. A ohnivý na ramek, ten je mi trošku větší, ale je dobrý, protože je ohnivý. Já jsem jak malé děcko, že? Takže propisky, na ramek a řetízek. Všecko mi to přišlo taky krávské bedně, co to je za papír? Jo, to je to. Pouštěnka. No, to si nechám pro sebe. A jinak je to teda všecko pro dnešní video. Jako upřímně doporučuji si koupit. Toto je úplně dobré, já jsem očekal, že to bude úplně malinkaté, no to je úplně velké, to je Anonymous. Což jako tím líbí, já jsem očekal, že to bude nějaké takové malinkaté, jo. Ale proti mému očekávání je to docela krávské. Plus, kde to je? Tady to je. To je, mám z toho úplně radost. Vytáhne to tu i pak žiletka. Tady tímto s těma hranama. A křesaté, křesaté. Mě by zajímalo, co s tím můžu zapálit, jo. Fu, a smrdí to. Počkej, když je to černé, tak ale i tak by to mělo křesat, ne?
Na to nebo vykřesané třeba. To jo. Já očekávám, když si zapálím ty, když si ten Adamek celkově zapálím. Au. No, hoří to. Dobrý, ale. A kdybyste chtěli někoho přivolat, tak už hej, dívej, mám křesací ten. Ale moc nepískat, to musím rozpískat, nebo něco s tím musím udělat. Aha. To je toto. No tak jestli bych si s tím nějak pomohl, tak pochybuji, že mě někdo slyšel. Ah, už to píská. No s tím už moc vyskakovat, nemusím být potichu, protože Oša je. Tam někdo začne štěkat jak blázen. No jestli, to je pro dnešní video všechno, pro dnešní unboxing, mám z toho fakt ohromnou radost. Děkuji všem. A uvidíme se u příštího videa. Ahoj. Takže lidi, ještě jedna věc mi tak napadla. Sice jsem ty průpisky chtěl dvě, jakože do každé ruky jednu, jakože bláznivý doktor, ale kdo mi napíše jako první z vás adresu normálně vašeho bydliště, mě do e-mailu, nemusíte to psát veřejně do komentářů, tak vám tu průpisku pošlu a zaplatím mi poštovné. Tak jsem zvědavý, kdo se najde. Čaute.